tato designerská soutěž na nový městský mobiliář a uliční vybavení vznikla na základě analýzy, kterou provedl Institut plánování a rozvoje, která byla zadána z důvodu velké nesourodosti a nejednotnosti prvků mobiliáře ve veřejném prostranství. Příčiny současného stavu městského mobiliáře můžeme vidět v dobách minulého režimu, kdy byl celkově o kvalitu veřejných prostranství a mobiliáře kladen menší důraz. A také v dnešní době, kdy je správa mobiliáře rozdělena mezi řadu organizací, které hájí spíše svůj vlastní, většinou technický zájem, než zájem estetické kvality veřejného prostranství. Podoba a funkce městského mobiliáře se měnila v běhu staletí, ale takový největší rozvoj nastává koncem 19. století v souvislosti s rozvojem technické a dopravní infrastruktury, kdy nám do toho klasického městského mobiliáře, jako jsou třeba lavičky, tak nově přibývají například stožáry veřejného osvětlení, trakční vedení, plakátovací sloupy, ale i dopravní značky, které jsou svým způsobem také mobiliář. Mobiliář je součástí toho veřejného prostoru, nedílnou součástí a velice důležitou součástí, protože je jednou z vrstev té celé vizuální kultury toho veřejného prostranství. Takže je to jeden z těch prvků toho celkového uměleckého díla, kde je teda design, výtvarné umění, architektura, takzvaný Gesamtkunstwerk. A je nutný, aby všechny tyto části měly jako vysokou kvalitu. Jakákoliv nejslabší článek toho řetězu prostě kazí tomu celku to vyznění. Pro plnohodnotné využívání veřejného prostoru je nutný mít hodně prvků, rozhodně víc prvků než ty, které jsme jenom soutěžili. Vlastně v této soutěži teda jsme chtěli lavičku, koš kapacitní, koš závěsný a stojan na kola, ale samozřejmě je potřeba ještě sjednotit zábradlí, prvky veřejného osvětlení, případně i květináče a takovéto další prvky, které vlastně to město utváří. Lidé se velmi rádi upínají nostalgicky zejména ke starým fotografiím Prahy z počátku století, kde všecko působí až jako příliš idylicky. Mobiliář tam je udržován, stromy tam jsou udržovány, nejsou tam auta, dopravní značky a celá řada těch technických prvků infrastruktury, které prostor hyzdí. Takže tím zdrojem nostalgie jsou zejména staré fotografie, ale byla to jiná doba, takže dneska máme trochu jinou dobu, jiné potřeby a z toho plynoucí problémy. Já mám pocit, že pořád ještě žijeme trochu pod diktátem dopravní a technické infrastruktury, kde je hlavní důraz kladen na bezpečnost provozu, na ochranu chodců, na umístění technických prvků daleko více než na tu pobytovou a estetickou kvalitu veřejného prostranství. No pro mě je asi největší problém toho, že se o veřejný prostor vlastně ta veřejnost moc nezajímá. Má, že teda, myslím, že se to trošku zlepšuje, ale vlastně jsou tam mnohem silnější hráči. To je třeba nějaká potřeba třeba komerčně nebo politicky zneužívat ten veřejný prostor. A to jsou obrovský hráči, nebo ten veřejný prostor zcela zaniká při nějaký privatizaci neprůhledný. Ale vlastně ta veřejnost to nevnímá jako svůj předpokoj nebo nějaký svůj vlastní prostor, ale vnímá to něco, o co se nemusí starat, o co se stará někdo jiný. To potom vede k tomu té devalvaci toho veřejného prostoru, který zažíváme v tomhletom masivním řídku jako v současnosti. No. Hlavně jsme chtěli, aby ten pražský mobiliář vycházel z Prahy, vycházel z nějaké historie, zároveň byl současný, aby se s tímhletím soutěžíci nějakým způsobem popasovali. A samozřejmě nám záleželo na tom, aby to bylo ten prvek, aby byl odolný, aby byl i nějak ekonomicky výhodný, dejme tomu, aby to nebylo moc drahé, aby si to vlastně mohli dovolit i městské části nebo jiní správci mobiliáře. A hlavně, aby to mělo nějaký charakter a
a současný design. Asi ten zásadní moment bylo to, že jsme si našli takovou svoji logickou cestu, protože se dlouhodobě zabýváme vlastně veřejným prostorem a navázali jsme na to, co už vlastně nazbíral i IPR v té zadávací dokumentaci k soutěži. A my jsme chtěli takovou vlastně velmi jednoduchou lapidární formou. Našli jsme si svoji ikonu, svoji klasickou, starou, pruhovanou lavičku, která tady v Parcích byla, ale pochopitelně jsme naprosto změnili její ergonomii a vzali jsme si jako jakýsi dávný vzor, jako nějaký tady lokální design. A na to jsme prostě navázali. Muselo se to totálně samozřejmě předělat, ale to byl asi ten první moment. Já si myslím, že to naše hlavní výhoda, nebo to, proč to vlastně vyhrálo, není proto, že by to bylo super krásný, nebo super levný, nebo super funkční, nebo cokoliv jiného, ale že to je v nějaké harmonii, že ty všechny složky, které jsou tam důležité, funkčnost, ergonomie, estetika, ekonomie, ekologie, způsob nebo režimy toho používání jsou tam v nějaké jednotě a všechny samozřejmě vyhovují, všechny jsou v pořádku. A myslím, že většinou ty věci, které třeba zůstaly hluboko v poli poražených, tak můžou v nějakém stěle těch kritérií vyniknout, ale zase jim třeba strašně chybí v některých jiných. Já bych řekl, že ta ucelenost, to je to, čemu my říkáme logika. Ta věc prostě má držet pohromadě, má mít svůj smysl existence. To je pro nás hrozně důležitý. Opravdu je dobrý udělat třeba velmi pevný, jak vizuálně, tak samozřejmě svojí statikou nebo technologií, pevný koš, vlastně jako solidní záležitost. A potom udělat ale třeba subtilní lavičku, jo, protože i ta tenká konstrukce vydrží poměrně brutální zásah. U toho koše to tak není, protože ten vysypáváme, je rozdělávací. Jo. To je, takže opravdu jsme šli po funkcí jednotlivých těch předmětů. To bylo dost zásadní a chtěli jsme vlastně zvolit takovou tmavou barevnost a vlastně ve stejný moment IPR přišel s těma vlastně skoro černýma zábradlíma všude po městě, že i ty staré prvky se sjednotí, takže se nám to děsně hodilo do krámu, tahleta vlastně podobná myšlenka, kterou jsme měli my. Takže mně třeba přijde, že ty lavičky z 50. 60. let, myslím ty krásně zvlněné lavičky s tím žluto-červeným šrafováním, což byla vlastně jako což je jako oficiální barevnost Prahy, tak mi přišly jako dokonalý. A myslím si, že by stačilo prostě tyhle lavičky jenom udržovat, případně je teda znovu vyrábět jako podle tohohle vzoru. U toho návrhu od toho designerského skupina Orgoje Chodko vlastně nejvíc oceňuju to, že se snaží nějakým způsobem připodobnit k tomuhle pravzoru jako městského mobiliáře, ale připadá mi skoro škoda, proč se k něčemu připodobňovat, když ten původní originál mi připadá jako dostatečně geniální. Osobně se mi vítězný návrh pražského mobiliáře velice líbí, a to z toho důvodu, že navazuje na to, co je pro Prahu typické, to užívání litiny v případě laviček, dřevěných ploch a takové elegantní ergonomické tvary. Jenom teda trošku je škoda, že ten mobiliář se nyní soustředí, ta soutěž byla soustředěna pouze na lavičku, odpadkový koš a cyklistický stojan, ale ta řada mobiliáře je mnohem širší a právě ty prvky technické a dopravní infrastruktury ty nelze úplně nadizajnovat, ty je třeba spíš nějak ve spolupráci s jejich technickým posláním upravit, takže očekával bych nějaké další zamyšlení na to, co dělat s těmi problémovějšími prvky, protože v té soutěži se objevily ty nejméně problémové a to jsou lavička, koš a stojan na kolo. Tak dá se říct, že na základě téhle soutěže
Hlavní město Praha připraví koncepci, jakým způsobem sjednotí správu toho mobiliáře. Buď to bude tím, že vytvoří svou vlastní firmu nebo nějakou instituci, která se o ten mobiliář bude starat, anebo vytvoří nějakou formu spolupráce s městskými částmi za účelem toho, aby ty části mohly ty jednotlivé prvky používat, a že by se oni o ně starali, ale nějakým způsobem by je buď dostali jako majetek od města Prahy, nebo by se na tom Praha nějakým způsobem finančně podílela. Myslím si, že IPR udělal opravdu jako velký kus práce tím, jak to vypsal, jak to bylo nastavené. A teď doufejme, že se hlavně podaří ten druhý krok, a třetí a čtvrtý, to projektování, doprojektování a hlavně realizace a osazení, protože už to opravdu Praha potřebuje hodně, nejen z politických důvodů.